Babicí nástroje Harley Fisher. A pak tady máme manželský pár, to je taková zajímavost, protože na kontrabas hraje Martin Weinert. A na kytaru jeho půvabná manželka Zuzan Weinert. Peter Weiniger je autorem první skladby, kterou nazval The Kick. Také druhou napsala třetí skladbu, která se jmenuje Mysterious Phone Call. A čtvrtá skladba je standard, opravdu, od Viktora Henga a jmenuje se Beautiful Love. Zuzan Weiniger, Peter Weiniger Band. I'm
Thank you.